Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 885, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 8 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 35 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce.